Tak dneska mi budete koukat přes rameno. Tak. Jak jsou na tom. Málo tady staví. Sladinou. Tak to kají různě. Tak tohle z toho udělala nová mamina. Takže jí to zakladla. Až do kraje jsou tam vyničky zásob. Tady na vrchu. To je lepší lepší teda. Tak. Něco staršího. Jsme na vrchu zavíčkovali, to je plné vajíček. Jsem tak, to jsou vajíčka teda. Ona se snažila teda. Z druhé strany ty pěkné, ty takto jsou vajíčka. Takže pěkné, pěkné. No. Ale vejší tam už nic. Jeden, dva, tři, dvě, tři, čtyři. Vypadá. Taky jelučky zanesený trošičku zacákaný nektarem. Psu. Máme místo. Tak, a co tu máme dál? Tam se má trubčina, tu se má vajíčka. Takže... Spíš ty zásoby.
profil. Pěkná deska. Mám tady zase líhne včelka. Tady půjde vidět. Už se vykusuje. Mě teda nevidím. Do té zimy budu muset označit. Nejde označit. Levá deska. Další půdová deska. Zpívá něco málo. No. Tady už jenom pil. S vajíčkama jsou larvičky z druhé strany, takže pilová deska ho nezastavila, pokračovala dál. Další píl. Tady. Když myslím, znám. Tak. Koukám na ten poslední zásobník. Někdy tam nebude určitě. Pár zásob, trochu pilu. Jo. Dobré. Myslím, že to není dost takové špatné. Dala pěkný hnízdo na výšku. Dva je, tady se budu líhnout i plot v celku. Za chvilku jsem to už to snad bude plno a bude to tak, jak to má být.